Nechcete si nechat ujít trendy v kuchyních pro letošní rok? Tak to je tohle video právě pro vás. Pojďme na to. Ahoj, vítejte u dnešního videa. To je druhý díl takové minisérie z veletrhu Salone del Mobile 2024, což je největší světový veletrh interiérového designu a nábytku. A já jsem na něm byla, zkoukala jsem všechny novinky, zpracovala jsem je do videa a pak jsem zjistila, že je to poměrně takový dlouhý, náročný a tak jsem se rozhodla rozdělit na tři části. Pokud jste neviděli tu první část, tak určitě doporučuji, protože ta se věnuje trošičku veletrhu samotnému, ale hlavně tomu, co tam bylo vlastně vidět nejvíc, a to je nábytek. A tahle část se věnuje kuchyním. Následovat bude potom ještě část o koupelnách s takovými nějakými tipy k návštěvě veletrhu. Doporučuji určitě začít od toho prvního dílu, protože je možný, že dneska budu zmiňovat něco, o čem jsem mluvila i v tom předchozím videu, nebo naopak, že nebudu zmiňovat něco, protože už jsem to v tom jiném videu zmínila. Takže aby vám to třeba dávalo smysl, proč něco říkám, proč něco neříkám a tak. Pokud se vám bude video líbit a budete mě chtít nějak podpořit, tak určitě nezapomeňte okomentovat video, protože jenom tak trošku nakopneme algoritmus a mě to strašně motivuje, když čtu nějaké vaše komentáře. A když mě budete chtít podpořit ještě trošku víc, tak můžete třeba pozvání na virtuální horkou čokoládu. Odkaz najdete v popisku videa. No teď pojďme na to video. No a pojďme na kuchyně. Na ty jsem se fakt moc těšila, ale upřímně, ačkoliv to byla opravdu krásná podívaná, tak se nejednalo o nic vyloženě extravagantního, co byste nečekali, co by vás překvapilo a co by vás potom jenom tak jako tou inspirací naťuklo, aby vy jste si to mohli přetvořit nějak do svýho vlastního stylu nebo s tím nějak dál pracovat. Hodně se jednalo o kuchyně, který kdybyste takhle vzali a jenom představili, co se týká jako uspořádání, tak byste je klidně mohli využít, což jakoby je fajn pro ty koncový klienty, kteří se tam třeba jeli podívat nebo tak, ale pro nás architekty, který chceme spíš nakopnout, tak to nebylo úplně tak povzbudivý. K té extravagantnosti by trošku mohly patřit třeba barvy, které se tam objevovaly, ať už od jemných pastelových, tak i po nějaký třeba výraznější, bylo tam kuchyně úplně jakoby v zářivě modré, v kombinaci, myslím, s růžovou nebo žlutou, jestli to dobře pamatuju, teď se mi to tak nevybavuje. Byla tam i celá třeba růžová kuchyň, ta jako růžová celkově barva se tam poměrně často objevovala v takové tlumené, jak kdyby verzi matné. Ale je otázka, jestli tyhle barvy byly spíš odrazem toho, že se ty firmy chtěly odlišit, protože tím tvarem jakoby byly dost podobný jak ta konkurence. A nebo šlo fakt o to, že se tímhle směrem barevných kuchyní to bude dál ubírat i jako v budoucnu. To je asi otázka, já bych spíš řekla, že šlo o to se nějak odlišit tam a třeba jako jenom inspirovat ty lidi k tomu, aby se víc nebáli, ale že by šlo vyloženě o to, že by se měli kombinovat nějak moc jako barvy v kuchyních. To mi úplně jako nepřišlo, že by byl ten trend. Ale pěkná podívaná to určitě byla. Jednalo se hodně o kuchyně, ve kterých samozřejmě zase byl zřetelný ten trend různých latěk a těch lineárních tvarů, takže tam byla ta struktura na horních skřínkách, na spodních, často na nohách stolů, které třeba byly v návaznosti na ostrůvek, případně celý ten ostrůvek, že byl takhle z těch latěk nebo z toho lineárního dekoru vlastně tvořen. Dost často tam byly vidět jako kuchyně bez úchytek, takže zase nějaký frézované úchytky, případně zahranu a podobně. Když už tam byla úchytka, tak to byla nejčastěji na lednicích a na těch vysokých skřínkách, ale rozhodně ne třeba na horních nebo na spodních velmi málo. Musím říct, že asi si jakoby ani nevybavuju nějakou vložně kuchyň, kde bych si všimla toho, že tam pracují nějak moc s úchytkama. Co tam dost bylo vidět, tak je, že se jako dost tlačí ten trend, nebo spíš to asi i vyžadují klienti, tím, jak se zmenšují naše domy, nebo jak se kombinuje samozřejmě kuchyň s obývákem, tak uzavřít tu kuchyň a dělat jako, že neexistuje. To znamená, jednalo se o takový ty zalomený dvířka, kterým uzavřete celou linku. A potom, co se týká ostrůvku, kde často máme samozřejmě varné desky, dřez a podobně, tak se jednalo o takovou desku na tom, která, když se vysune, tak to může být jako barový pult a když se jakoby zasune zpátky na ten ostrůvek, tak ho celý zakryje a máte prostě krásný jenom ostrůvek bez toho dřezu, bez varné desky a tak. Takže ten trend toho minimalizovat tu kuchyň v tomhle byl docela zřetelný.
Trošku proti tomuhle trendu šlo to, že často místo horních skříněk, nebo spíš tam byly prezentovány samozřejmě větší kuchyně, takže aby neměly ty horní skřínky po celé ploše nebo po celé délce, tak byly nakombinovaný s různýma policovýma systémama. Ať už jako police přímo místo horních skříněk, nebo minimálně takový ten nějaký systém, který máte mezi pracovní deskou a horníma skříňkama, kam si můžete zavěsit nějaký vařečky, naběračky, dát si tam nějaký hrníček, koření, bylinky a podobně, což strašně krásně vypadalo na tom veletrhu, to jako určitě jo, to byla nádherná podívaná. Ale upřímně, kolik lidí si potom chce investovat po těch všech výdajích, co má prostě za celou tou rekonstrukci, novou kuchyň a podobně, do toho, že tyhle doplňky se dokoupí vyloženě nějaký designový, aby trošku jako nekazily dojem celé té kuchyně. Velmi málo, protože často máme nějaký nádobí, který třeba zdědíte, dostanete a podobně. A to už pověšený na těch systémech nebo položený na těch policích nevypadá úplně tak hezky. Zvlášť u nás v Česku není úplně ten trend toho si vystavovat takové věci na policích, který nemáte zadělaný, takže se vám na ně pořád práší, takže často to musíte umývat a tak. Kolikrát ty květiny tam taky nevydrží, teď spousta lidí nemá ráda umělý květiny, takže je to vlastně takový trend, který tam byl hodně vidět, ale myslím si, že minimálně v České republice nebude tolik populární a tolik se tady neujme. I když na to podívání je to samozřejmě hezký. Dalším trendem, který je absolutně nepraktický, ale byl tam dost často vidět, je nerez, která tam byla vidět až v takovém použití, že celý ty kuchyně byly z nerezy. Horní skříňky, pracovní deska, spodní skříňky, celý ostrůvky, což musí stát opravdu velký peníze, ale potom si té kuchyně vlastně nemůžete ani dotknout, protože už na tom veletrhu bylo vidět, že když už se vám v tom záběru, když jste si to chtěli vyfotit, neplantali ti návštěvníci, tak tam neustále chodili lidi, kteří leštili tu nerez, protože každý dotyk, což tam na to všichni samozřejmě sahají, tak jde hnedka vidět. A některý ty vystavující to vyřešili tím, že tam dali vyloženě cedulku nesahat, aby tam samozřejmě to nemusel každou minutu někdo přelešťovat. A když si tak jako říkáte, jako chcete kuchyň, která stojí nehorázný prachy, ale nemůžete si na ní ani sáhnout, protože tam každý ten dotyk půjde vidět, jakoby asi moc ne, že? Nevím. Je to trend, kterýho já určitě nejsem teda fanouškem, tak nevím, co vy, klidně mi dejte vědět. No a nesmíme vynechat pracovní desky. Jak už jste z fotek určitě viděli, tak dost často tam byla právě ta nerezová pracovní deska, ale pokud bychom se bavili o nějakých dekorech, tak velmi často procházela ta pracovní deska až úplně ke stropu, tím, že tam třeba chybělo část horních skříněk, nebo právě tam byly police místo toho, což vybízelo vybírat k tomu nějaké zajímavé imitace kamenů, které mají krásnou kresbu. Velmi často tady mramor s různým barevným žilkováním nebo barevnou strukturou a kresbou. Velmi často tam byla třeba oblíbená růžová. Tohle bylo na téma kuchyní vše, tak se určitě nezapomeňte podělit o vaše dojmy do komentáře a já se na vás budu těšit u třetí části věnované koupelnám. Ahoj!